tomto videonávodu si ukážeme, jak tisknout barevně věrné fotografie z aplikace Adobe Photoshop pomocí ICC profilu Fomei na tiskárnách Epson řady SureColor P pod operačním systémem macOS. Otevřete stránku www.fomei.com, záložku Podpora, ICC profily, zvolte značku tiskárny, konkrétní model a konečně vyberte papír, na který chcete tisknout. Dáme stáhnout nabízený zip archív, který obsahuje ICC profil a návod. Přejděte do složky stažených souborů a staženou složku obsahující ICC profil a návod přesuneme třeba na plochu. Nyní třeba najít složku, do které ICC profil musíme přesunout. Tu najdeme v knihovně, v záložce Color Scenes. Doporučuji přesunout si ji třeba na boční panel, abychom ji příště nemuseli hledat. Nyní ze stažené složky profil přesuneme do této složky profily. Vstupujeme do systémové složky, proto bude potřeba použít heslo. Nyní si otevřeme stažený návod a v něm vyčteme, jak bude třeba nastavit ovladač tiskárny. Fotografii otevřenou v programu Adobe Photoshop vtiskneme skrze menu, soubor, tisknout. V dialogovém okně nastavení tiskárny zvolíme požadovanou tiskárnu. Ve správě barev zvolíme správu barev provádí Photoshop. A v dalším řádku vybereme stažený ICC profil. V nastavení tisku zvolíme to, co jsme vyčetli v návodu, tedy odpovídající typ média a nejvyšší kvalitu tisku. A nyní můžeme tisknout. Užijte si papíry a plátna Fomei.